Sněhové zpravodajství z Orlických hor a pod Orlicka. Na Orlický.net a Rádiu Orlicko. Obleva spolu s vydatným deštěm ze začátku tohoto týdne ovlivnila kvalitu sněhové pokrývky v lyžařských areálech v Orlických horách i na Králickém sněžníku. V Olešnici oblevu přežili a od čtvrtku opět zasněžují. V provozu je hlavní sjezdovka, otevřena je půjčovna i lyžařská škola. V Žělenci mají na 2/3 sjezdovek do 50 cm sněhu a jezdí se jen po vyznačených částech lyžařských tras. Lyžaři mají k dispozici také večerní lyžování. Oblevu přežili také v lyžařském areálu Šerlický mlýn. Ve čtvrtek se sem opět vrátilo zimní slunečné počasí a s ním i lyžařské školy. Nic nenechali náhodě v deštném v Orlických horách. Prosincová příprava se zasněžováním se vyplatila a tak na sjezdovce Marta leží až 65 cm technického sněhu. Tedy nejvíce ze všech ski areálů v Orlických horách. Z Dobnice hlásí 5 spuštěných vleků a 20 až 50 cm sněhu. Během čtvrtku připadlo v říčkách v Orlických horách do 3 cm nového sněhu. Aktuálně tu leží 20 až 60 cm. I tak jsou tu v provozu 2 dopravní systémy ze 4. Na Bukové hoře, pokud počasí dovolí, se bude lyžovat až od soboty. V provozu je jen sjezdovka TJ Čenkovice a vlek u Pramene. Na Dolní Moravě během týdne přišly o polovinu sněhové pokrývky a v provozu je díky tomu také jen polovina vleků a lanovek. Lyžuje se tu na 6 z 10 km sjezdovek. Obleva ovlivnila také bílou stopu na hřebenech našich hor. Na běžky se můžete vydat jen na nejvyšší partie. Počítejte ale s tím, že tratě nemusí být strojově upravené. Příjemný víkend na horách přeje David Langer.